Dobrý podvečer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je člen zemské domobrany, která je rozpuštěna, autor skvělých knížek, které jsem tady četl a už bude další kniha, kterou tady budu číst, pan Aleš Přichystal. Pane Přichystale, přeji dobrý večer a po nějakém čase, je to skoro po roce, vás tady vítám opět na vlnách Svobodného rádia. Dobrý večer. Dobrý večer přeji jak vám, tak posluchačům, zejména těm dobré vůle. Jenom opravdu podotknu, že jsem, když se teď definuji moji maličkost, tak definuji, že jsem náčelník štábu zemské domobrany ve výslužbě. Jo, čili opravdu aby zase na základě zákona proti domobranám, který byl schválen, tady někdo mě neobvinil z toho, že jsem tady v nějaké domobraně. Tak já říkám, já už jsem ve výslužbě. Ve výslužbě, prosím. Ano. A já teď hned na začátek, vážení posluchači, protože nám ještě stále docházejí, i když jsme ukončili sbírku pomoci, tak vám přečtu ještě jména a částky, které nám došly na náš účet na pomoc postiženým lidem na Moravě s tornádem. Takže Alice Lesňáková 500 korun, Libuška Čmuchařová 2000 korun, Jitka Bžoňková 500 korun, Jitka Pišvejcová 1000 korun, paní Krofáčková 900 korun, Kropáčková 900 korun, 2000 San Světli 555 korun, Petra Dlouhá 700, Jaroslav Růžička 1000 korun, Marcela Soukupová 2000 korun, Pavel Arient 1500 korun a Michal Radosta už po několikáté opět 100 korun. Dále nám poslali bez udání jména dva občani po 2000 korunách. Takže s příspěvkem vás, našich posluchačů rodiny Svobodného rádia a našeho příspěvku máme pro postižené 175 tisíc korun a jenom připomínám ještě jednou, že máme vytipované dvě rodiny. Jsou to rodiče a děti s vnuky nebo dětmi dalšími, obě dvě rodiny přišly o dva baráky. Takže nemají nic v podstatě. Ta paní, ke které pojedeme, tak prohlásila, že zachránili jenom to, co měli na sobě, když utíkali z hroutícího se domu. A je to opravdu tak, že jeden dům bude muset být stržen úplně a u druhého domu spadla jedna stěna, nicméně statici povolili dozdění té stěny a obnovení toho domu a právě na to ty peníze budou určeny, protože ty rodiče, staré rodiče, už si tam budou muset vzít k sobě, ty už nemají sílu na to, aby si postavili nový baráček. Takže samozřejmě v sobotu to budeme předávat přímo na místě. Bude o tom sepsána darovací smlouva podle zákona. Bude o tom pořízená dokumentace, kterou zveřejníme na našich stránkách webových a budu o tom hovořit v pondělním pořadě nad dopisy posluchačů. Tak to by bylo úplně všechno a teďka už si budu povídat s panem Alešem Přichystalem, který mimo jiné má ve spolku Zemdom, jestli se nepletu. Ano, je to Země domov. Země domov, tak tento spolek má ve svých stanovách i humanitární pomoc a právě od něho půjde pomoc Ivanu Kratochvílovi ze účtu Aliance národních sil, o kterém jsem hovořil, že s tím nesmí nakládat. Takže pane Přichystale, kdybyste to trošku osvětlil, jestli jste domluven s Ivanem Kratochvílem, takže to jsou peníze, které na žádost Svobodného rádia přišly na účet Aliance národních sil pro pomoc Ivana Kratochvíla. Ano, já jsem vyšel vstříc politickému hnutí ANS, které opravdu tyto peníze pro humanitární pomoc panu Kratochvílovi mělo k dispozici, ovšem nemůže s nimi zacházet podle svých stanov a podle zákona o politických stranách a hnutích,
Takže jsme vyšli vstříc, aby skutečně ty peníze pan Ivan Kratochvíl obdržel. My jako zapsaný spolek ve svých stanovách máme zakotveno, že můžeme opravdu pomáhat lidem v nouzi a považujeme pana Kratochvíla, jeho rodinu momentálně za člověka, který je v nouzi. Čili na základě těchto stanov jsme řekli, ano, my můžeme tyto peníze panu Kratochvílovi v souladu se zákonem a stanovami organizace poskytnout. Čili jsem to nabídl politickému hnutí ANS. Sepsali jsme řádně darovací smlouvu, na základě které ty peníze, které byly vybrány, poputují na účet našeho spolku. S tím, že v té darovací smlouvě je uvedeno, že 50% těchto peněz, je to částka tedy 45 korun českých, 1000 korun českých, tak polovina, to znamená 50%, má být určeno pro pana Kratochvíla a 50% pro pana Hadravu. S panem Kratochvílem se podařilo již navázat kontakt, smlouva, darovací smlouva s ním je podepsána, čili peníze směrem k němu budou v nejbližších dnech. S panem Hadravou se zatím řeší ještě některé technické problémy, které tam nastaly. Takže takový je momentální stav a věřím, že skutečně ty prostředky finanční, kteří hodní a lidé vlastenci panu Kratochvílovi věnovali, opravdu brzo na jeho účet takto doputují. No a já jenom pro naše posluchače upozornění, že o tomto dalším kroku budu hovořit podrobně v pondělním pořadu nad dopisy posluchačů a budu hovořit i o tom, o čem jsme se domluvili právě s panem Alešem Přichystalem, jestli se nemýlím, vy jste předseda spolku. Ano, prosím, je takže, to tak. Takže tam budeme spolupracovat ve prospěch Ivana Kratochvíla i nadále, ale teď se s tím nebudeme zdržovat, to všechno vysvětlím až při pondělním pořadu. Tak, pane Přichystale, teď jdeme k hlavnímu meritu věci. Pardon, můžu? Ano, můžete, samozřejmě, ano. Toho skočit, protože než se dostaneme k tomu, co jste správně pojmenoval jako meritum věci, což znamená, že se budeme bavit o tom, co to byl první, druhý, třetí odboj, co to případně může být čtvrtý odboj, což je téma dnešního našeho povídání. Mne zaujala vaše informace, potěšující informace a vlastně ohledně pomoci postiženým těmto přírodní katastrofou na jižní Moravě. Samozřejmě já tu situaci od počátku sleduji to ze dvou hledisek. Za prvé, jak reagují složky státní nebo veřejné správy, kteří mají vlastně za úkol v podobných situacích reagovat. No a pak samozřejmě sledují, a to velmi potěšitelně, jakým způsobem na to, jakou solidaritou na to reagují lidé. Jo, neuvěřitelně mě to těší, že skutečně lidé ještě nestratili ten pocit solidarity, pomoci, vlastně snahu pomoci, a nejenom vy v rádiu, ale i nesčetně z dalších organizací založil účty, materiálně pomáhají, lidé fyzicky odjížděli a odjíždějí. Je to nesmírně potěšitelné, že skutečně takto lidé projevuje solidaritu. To je první strana, jo? Čili to je něco, co opravdu každého člověka musí potěšit, že v naší zemi pořád ještě, jak se říká, dobří lidé nevyhynuli. Pak je tady druhá věc. Je ta druhá věc, kterou si ovšem málo kdo uvědomuje. My prostě hovoříme správně o těch pozitivních věcech, o těch krásných, o té solidaritě, ale my jsme si uvědomili jednu takovou věc, jo? Opět nám to se něco potvrdilo. Jestli si vzpomínáte, tak v minulých pořadech, když jsme tady spolu vystupovali, tak se to zejména týkalo toho, že vlastně dlouhodobě se věnujeme záležitostem, které nazýváme mimořádné události velkého rozsahu a přípravy na ní. Jo? To je vlastně něco, čemu se věnujeme dlouhodobě. Na toto téma jsme vydali nějaké knihy, že jo? Je to kniha Přežít nebo zemřít, která mi vyšla zhruba před rokem. Beru zpět před rokem, ne, to už jsou dva roky, Přežít nebo zemřít, kde víceméně se tímto tématem zabývám, s tím, že víceméně je to kniha určená pro jednotlivce, případně pro menší kolektivy.
Protože jsme si však uvědomili, že je zapotřebí nějakým způsobem pomáhat i té veřejné správě, tak před necelým rokem, na podzim minulého roku, jsme vydali knihu, která se jmenuje Den poté v naší obci, a víceméně se tam věnujeme stejnému tématu, to znamená přípravě města obcí u nás v České republice na to, co nazýváme mimořádné události velkého rozsahu. Protože samozřejmě jsme zjistili, že jak obce, tak města samozřejmě na té nejnižší úrovni, tak kraje a úplně nejhorší na tom je stát jako takový, nejsou v žádném případě nejsou připraveni na to, co by se stalo, kdyby tady došlo k něčemu opravdu velkému. Mě pochopitelně neuvěřitelně mrzí, co se stalo na té Jižní Moravě, zejména proto, že to byly vinařské obce. Já sám jsem milovník vína tady na Mělníku, odkud pocházím, mám spoustu kamarádů vinařů, sám se věnuji pěstování vína na zahradě a tak dál, vím, co to je. Čili mám k těm obcím, které byly postiženy, a k těm lidem mimořádně pozitivní vztah. Ale na druhou stranu chci všechny upozornit, že jedná se pouze o lokální problém. Byť byl příšerný pro ty lidi, které to postihlo, je to skutečně místní, lokální problém, který nějakým způsobem nezasahuje do života lidí mimo vlastně tuto postiženou oblast. Málo kdo si ovšem dokáže uvědomit a nějakým způsobem si připustit, co by se dělo, kdyby byly takto postižené všechny místa, to znamená města, obce, velkoměsta, celé naší zemi. Pak by samozřejmě nemohlo existovat nic, co se dělo teď, to znamená přesun složek integrovaného záchranného systému do postižené oblasti, zásah armády do postižené oblasti, pomoc dobrovolníků, jo, z celé republiky, dokonce i ze zahraničí, protože si musíme uvědomit, že v tomto případě by byly zasažené všechny obce, všechny města a nikdo by neměl čas pomáhat tomu druhému, protože by na tom byl buď to stejně nebo ještě hůře. Jo? A to je něco, co říkám si, nikdo tady nepřipouští a nikdo se na to nepřipravuje. Prostě lidi ale hlavně ten stát, ty obce si říkají, to se nemůže stát. Přitom se to bohužel stát může a pokud se to stane, tak bohužel 99% lidí zjistí, že jim nikdo nepomůže, protože nikdo se na to nepřipravuje, ani obce, ani města, ani kraje, ani stát na to, aby to zvládli. Jo? Čili to, co se teď stalo na té Jižní Moravě, znovu říkám, bylo příšerné, hrozné a tak dál, ale bylo by to nic proti tomu, kdyby se opravdu stala takzvaná mimořádná událost velkého rozsahu, což by zasáhlo veškeré města, veškeré obce v celé republice a pak by byla otázka opravdu, aby si všichni pomáhali sami, protože nikdo nikomu již nebude moci pomoci. Jo, tak jenom omlouvám se, že jsem vlastně trošku odbočil k tématu, ne, v pořádku. Ale chtěl jsem využít toho prostoru, abych apeloval na každého posluchače, na každého, kdo může, aby se skutečně zamyslel, do jaké míry on, jeho rodina, jakékoliv kolektivy, ve kterých se nachází, jsou na mimořádné události velkého rozsahu připraveny. Jo, co vlastně pro to udělal, neudělal. Jaké jsou to mimořádné události velkého rozsahu? Je to definováno v těch knihách i na těch stránkách, které jsme se tomu věnovali. Samozřejmě můžeme se k tomuto tématu vrátit, není to předmětem toho dnešního pohovoru, ale chtěl jsem to využít, aby se opravdu co nejvíce lidí případně zamyslelo a případně hlavně něco pro sebe a pro své okolí udělalo. Protože jestli k něčemu dojde, znovu říkám, nikdo jiný vám nepomůže, zejména ne stát. Jo, protože to je ten poslední, který je na to připravený. Máte naprostou pravdu. Já jenom doplním, tam postižené dvě rodiny, tedy děti, vnuci a rodiče, tak oni teď si ze svých nevelkých úspor zaplatili materiál na stavbu toho domu, na tu přestavbu. Potřebují střechu, všechno a nemají peníze. Právě ta paní říkala, že veškeré úspory padly na tu základní opravu a na střechu a na to peníze nemají, takže ten dar, který dostane od Svobodného rádia, jim přišel, jak říkala, přímo z nebes. Ale proč o tom hovořím? Protože jsme se ptali, nebo respektive Soňa Zikmundová se ptala té paní, co stát? Stát dodnes těmto lidem peníze žádné neposlal. Ani
těmto rodinám, teda konkrétně s kterými jsme se bavili, neposlal nikdo nic. A lidé mezi sebou vybrali víc než miliardu korun. Víc než miliardu korun. Úžasné. Já se ptám, kde jsou ty peníze? Kam budou poslány? Kolik lidí opravdu to dostane na účty? Kolik lidí to dostane na ruku, aby se s tím mohli pomoci? Já, pane Přichystale, mám osobní zkušenosti ze Zálezlic v tom roce 1997, kde ty lidé posílali také peníze přes všelijaké charitativní organizace. Přišlo tam do Zálezlic hodně peněz. Já jsem byl první píšící novinář, který jsem tam byl, ještě s letectvem České armády, protože mě tam vzal velitel letectva generál Padělek tehdy. Pardon, jenom se omlouvám, nemáte na mysli povodně 98? 97. To je 97? Na Moravě 98? Ne, to bylo tady v Čechách, Zálezice jsou umělníka. Já jsem totiž zažil 98 povodně na Moravě velké, čili myslel jsem, že jo, tak to se omlouvám. Ne, tohle to byly ty velké, co plavala Praha, mimo jiné taky. Ale chci... to bylo až... Aha, tak to se budeme muset trošičku orientovat časově. Ano, omlouvám se. Nevadí, nevadí. Plavala až po Moravě. První plavala Morava a když plavala Čechy, když plavali Čechy, tak jsem se ptal, jak je možné, že ty zkušenosti, ty máte, negativní máte zkušenosti, pravdu, 90... Opravdu, jako tady... Ano, máte pravdu, na Moravě, já se omlouvám. Velmi to, jak to, že ty vůbec nebyla, ty Čechy nebyly schopny toho využít po těch pár letech. Ano, čili, ano, máte pravdu. Myslím si, že bylo to později, ale to je jedno to... Ne, bylo. V 97. roce byly troubky na Moravě. No, o tom já mluvím. Tak. To byly 97. A 2002, tohle to bylo, já jsem se splet, 2002 byly Zálezice. Tak, teď už to sedí. Tak, ano. Tak, díky za upozornění, ano, 2002. Ale o to chci říct jinou věc. Tam přišlo hodně peněz a přišlo to na účet obce a jenom málo těch lidí dostalo nějakou částku. Tam se jednalo asi, nevím, nebudu říkat částku, ale malá částka, protože jsem se s těmi lidmi bavil. A protože tam byly totálně zničené infrastruktury, tak tyhle ty dary ta obec použila především na výstavbu té infrastruktury, bez které by tam nemohly ty stavby se opravovat. A právě proto já jsem se, nebo jsme se ptali, jestli už dnes z té víc než miliardy korun, které se vybrali, ti lidé postižení dostávají peníze tak, aby je mohli použít. S těmi lidmi, kteří jsme se bavili a jsou na tom tak špatně, že tam dokonce je natáčela Česká televize. Ty rodiny, které máme vytipované, kterým povezeme ty peníze, tak nám řekli, že nedostali ani korunu. Takže oni teďka mají samozřejmě objednané věci na střechu novou a ta paní říkala, nemáme na to peníze. Takže ten náš dar, který tam v sobotu povezeme jim, spadl, jak říkala, přímo z nebes. Tak to jenom navazuju na to, co jste říkal, pane Přichystale, že stát na to není, ani na takovouhle lokální katastrofu není připraven. Neumí zareagovat s tou pomocí, myslím, rychle a efektivně. Na druhou stranu, tam byl premiér Babiš, který zařídil, že ti záchranáři a hasiči a soukromníci a vůbec ti, co tam pomáhali, tak za prvé dostávali jídlo a za druhé neplatili pohonné hmoty, prej, jak jsem se dočetl. Ale uvidíme, jak to tam dopadne. Teď už jsou ty vesnice většinou, jsem se dneska dočetl, uklizené. Nicméně si nedovedu představit to, co vy jste popisoval v té knize Přežít nebo zemřít, co by se dělo, kdyby to opravdu postihlo celý stát. Já si to bohužel představit dokáží a právě proto jsem zděšen, že vlastně nikdo se na to nepřipravuje a nikdo si to nepřipouští. Jo? Přitom podle mě není otázka, jestli ano nebo ne, jestli ano nebo ne, respektive kdy. Jo? Takže spíše podle mě otázka, kdy. Uvedu praktický příklad. Jo? Už několikrát jsme například v minulém roce těsně minuli takzvaný blackout, to znamená, ale blackout celoplošný, jo? Celoevropský. Jako samozřejmě stát je připraven na to, když vypadne obec, když vypadne třeba kraj, jo, vím, že okres, jo,
Někdy se cvičí, co se stane, když vypadne kraj, ale nikdo se nezamýšlí nad tím, co by se mohlo stát, kdyby třeba 14 dní nešla elektřina v celém státě. Jo? A vůbec nehovořím o tom, co by se stalo, kdyby došlo k takzvanému EMP, nebo elektromagnetickému pulzu. No, protože to je zase, může se to stát kdykoliv, jo? Může se to stát následkem použití EMP zbraně, může se to stát přírodním postupem, vše je možné, jo? A jenom opravdu už tak tomu nebudeme věnovat, jenom prostě chci říct, že pokud by k tomuto došlo, tak během zlomku sekundy se octeme ve středověku a návrat minimálně do renesance bude trvat několik desítek let. Jo, to znamená, no a přežije to málo kdo, jo, protože tak, jak jsme závislí dneska všichni na vnějších zdrojích, nejsme schopni být soběstační, nejsme schopni bez té elektřiny fungovat, bez té elektroniky, jo, to všechno by bylo mimo, to by bylo vyřazené, čili představa, že v té chvíli by někdo, kdo není na to nějakým způsobem, alespoň částečně připraven, se s tím nějakým způsobem srovná, ne, prostě, no a hlavně stát ne, jo. To je ten poslední, kdo by vůbec, ten si to ani nepřipouští, že by k něčemu podobnému došlo. No a samozřejmě pak je tady možnost válečného konfliktu, jaderné války, jo, dobře víme, že jsou to tak 2 měsíce, jo, kdy nám to tady reálně hrozilo a stát řešil naprosté, jak bych to řekl slušně, nesmysly, jo, místo toho, aby nějakým způsobem alespoň lidi upozornil, že by měli nějakým způsobem alespoň částečně se předpřipravit, jo, například zásobami, například a tak dále. Nic, řešili se nesmysly, jo, například v souvislosti s tím, co se tady děje, no. Tak, ale to není hlavní téma dnešního dne, teď, já bych tím skončil. Tak teď se dostáváme právě k tomu díky státu. Český národ se musel sám o sebe postarat už mnohdy, mnohdy, mnohokrát v historii. Ať už mám na mysli husitství, ať mám na mysli národní obrození, ať mám na mysli konec první světové války. A vždycky tam museli být někdo, kdo ten národ zvedne, kdo v podstatě způsobí ten impuls, ten odboj. Tak kdybyste mohl pohovořit trochu právě o tom, co to byl první, druhý a třetí odboj. Ano, je to možné. Já to vemu tak, jak to tady mám. Já jsem si udělal takovou malou přípravu. Nějaké dokumenty jsem si vytáhnul, kratičké, nebojte, nebude to nic dlouhého, ale je to zajímavé, abych vám to tady ocitoval a pak pochopíte, proč. Jo. Já začnu vlastně tím, co je oficiálně poslední, to znamená takzvaný třetí odboj. Jo. Co to je třetí odboj? Pořadovou číslovkou 3 jako třetí odboj je označen protikomunistický odboj. Tento odboj vznikal již během února 1948, kdy bylo jasné, jakým směrem se bude vývoj v naší zemi ubírat, v naší republice, to znamená tehdy v Československu. Tímto názvem je označována především ozbrojená forma v první polovině 50. let. Později, když bylo i největším optimistům jasné, že odpor proti komunistické totalitě je dlouhodobou záležitostí, přebíral podobu spíše informační války, která vlastně trvala až do listopadu 1989. Hodnocení třetího odboje je do dnešní doby předmětem diskuze. Dokonce máme na to tady ústav, že jo? Ústav ano, prostě ano. Totalitní režimu, kde jsou vědátoři, kteří se tomu intenzivně věnují. Tehdejší odbojáři nebyli součástí organizovaného odboje, který by byl zaštítěn zahraniční autoritou, jako tomu bylo u prvního odboje a druhého odboje. Čili teď se u toho můžu zastavit. První odboj vlastně byl za panování rakousko-uherské monarchie, kde už skupina, která jedna z nich byla v zahraničí, to byl vlastně ten takzvaný zahraniční odboj, který byl veden pozdějším prezidentem Masarykem, pozdějším ministrem zahraničí Benešem, dalším naším prezidentem. No a za Slováky tam byl Milan Rastislav Štefánik, generál tehdejší francouzské armády, náš pozdější jmenovaný ministr vojenství.
No a na straně domácí tady působila poloilegální skupina, která se jmenovala Mafie. Samozřejmě, prosím, nic se značný mafií, jak ji známe z Evropy nebo vůbec ze světa, hlavně z filmu, nemělo to nic společného. Skutečně tehdy ten název představoval něco úplně jiného, takže když vám řeknu teď mafie, tak nehledejte za tím opravdu nějaké mafiánské praktiky, které jsou zcela běžně v zemích Evropy. Ale prosím vás, tato skupina, kde byla řada zase budoucích politiků, třeba teď vzpomínám jméno Alois Rašín, Ano, že ano, ano. budoucí ministerský předseda, jo, tak prováděla přípravu, vlastně odboj vůči tehdejším rakousko-uherské monarchii, taky za to řada z nich byla zatčena, dokonce odsouzená k trestu smrti, to znamená byli ve vězení, byli odsouzeni, nakonec byli omilostněni, ale pořád jim to do té doby, než byli omilostněni, hrozilo, že budou postaveni, že jo, před ten trest smrti, tak tato domácí skupina vlastně připravovala se na vznik nového samostatného československého státu, protože věděli, že režim, tehdejší rakousko-uherský režim, vlastně dosluhuje, jo, a vlastně takovým katalyzátorem je právě prohraná válka. To znamená, Rakousko-Uhersko v té druhé polovině první světové války tu válku prohrávalo, bylo to už jasné, snažilo se vycouvat z té války, nepodařilo se to. To znamená, ten kalich hořkosti si museli nakonec až do konce vypít. Ale těmto lidem, našim politikům bylo jasné, že je zapotřebí připravovat se na vznik nové republiky. A připravovali se po dvou stránkách. Za prvé připravovali se programově a za druhé připravovali se kádrově. Jo, to znamená, už ti lidé, kteří nějakým způsobem participovali na té činnosti toho prvního odboje, domácího odboje, se připravovali na to, že až stávající režim padne, bude tady režim nový, bude tady svobodné Československo, tak zasednou do důležitých nejenom politických, ale třeba i ekonomických funkcí. A připravovali se na to. To znamená, věděli, já budu, nebo ty se připravuješ na to, že budeš ministr zdravotnictví, ty budeš ministrem zemědělství, ty budeš předsedou státní banky a tak dále a tak dále. A ti lidé se skutečně na to intenzivně připravovali. No a když skutečně koncem roku 1918 stávající režim padl, vznikl tady nový režim, vznikla samostatná republika, tak díky tomu, že byly tady ty kádry, že ten program, že všechno bylo předpřipraveno, že ten došlo vlastně k plynulému předání moci a díky tomu nově vzniklé Československo na rozdíl od všech okolních zemí nepustili žádné revoluční vlastně vlny. Jo? Nic se tady, žádná sociální nebo žádná prostě revoluce se tady nekonala. Nebyl důvod, protože skutečně byl program, byly kádry, byli lidé, kteří věděli, co mají dělat, kdy mají dělat, jak mají dělat. A díky tomu, že vlastně žádná revoluční vlna tady neproběhla, tak vlastně za první republiky, to znamená až do 1918 až 1938, náš stát patřil mezi 10 nejvyspělejších zemí světa, ne Evropy, světa, jo? Ano. Protože jsme dokázali skutečně vybudovat. Plynule jsme dokázali z jednoho režimu přejít do druhého režimu, jo, bez nějaké revoluce. To se nepodařilo skoro nikomu. Jo. Ta revoluční vlna prostě prošla Evropou, nejenom střední, ale vůbec Evropou. A my jsme byli jedna z mála zemí, kde opravdu k žádnému revolučnímu dění nedošlo. Došlo k plynulému předání moci podle předem připravených programů, předem připraveným lidem. A díky tomu skutečně došlo k tomu, k čemu došlo, že naše země byla za, říkám, období těch 20 let na začátku první polovině, ještě vlastně minulého století, jedna z nejvyspělejších zemí světa. A máme se opravdu učit od těchto lidí, kteří v tom prvním odboji, zejména prvním odboji domácím, působili. Takže to byl první. O druhém odboji, to znamená protifašistickém, toho bylo napsáno, natočeno, řečeno velmi mnoho. Jo?
To znamená, vracet se k tomu považuji v této chvíli za bezpředmětné. Já si nedovedu představit, že by žádný z našich posluchačů, zejména těch vlasteneckých, jo, to znamená ne těch, kteří jsou úředně povoláni, aby nás poslouchali a pořizují z toho záznamy, zápisy pro pozdější konání autorit, tak vlastenci ví, jak vypadal protifašistický odboj a nenechají se zmást některými novodobými takzvanými historiky, kteří historii ve skutečnosti przní a obrací. Jo, já věřím, že každý vlastenec ví, jak to skutečně probíhalo. Řada z nás ještě někoho znala, proto zejména toho středního, nebo pořekněme pokročilejšího věku, tak jsme znali někoho, kdo to zažil, kdo nám vykládal, jak to tady ve skutečnosti bylo. Proto nám tady žádní novodobí historici, takzvaní vystudovaní na pochybných školách nebo na pochybných kurzech, třeba i v zahraničí, nebudou vykládat, jak to tehdy ten druhý odboj byl protifašistický. Nějaký dotaz, pane Kapal, máte? Nebo? Já jenom doplnění. Máte naprostou pravdu, pane Přichystale, naše starší generace se, protože naši rodiče a známí příbuzní se toho druhého odboje protifašistického v podstatě zúčastnili. Můj otec se toho zúčastnil hned ze začátku, než byl deportován jako 21. ročník na nucené práce do Německa, ale můj strýc, bratr mé matky, tak ten byl celou dobu u partizánů. Takže on mi vyprávěl, jak to přežívali, jak je naháněli v těch kopcích, horách a tak dále. A samozřejmě, až ta naše generace sedmdesátníků přes 70 vymře, tak už tady nebudou svědci v podstatě, protože ti většinou ti účastníci toho druhého protifašistického odboje už jsou po smrti. Ale my máme svědectví právě od nich ještě živé paměti. A až my tady nebudeme, no tak pak už se s tím začne pořádně manipulovat. A ono už se s tím začíná. Právě proto je tak velice důležité o tom hovořit. Já bych na to navázal, jak jste říkal, že byli naháněni ti partizáni. No, ono to nebylo jenom naštěstí tak jednostranné. Jo. To znamená, že nejenom, že partizáni byli naháněni, ale samozřejmě byli to i oni, kteří naháněli. No tak to je samozřejmě, ano. Pořád jenom ty ovce, oni byli velmi často i ty lovce. Že? Ano, ano. A co je pozoruhodné, že vlastně dělali spravedlnost nejenom proti zahraničním okupantům, to znamená proti zejména německým vojskům. Jo, dneska víceméně se nesluší, je politicky nekorektní říkat, že nás okupovali Němci. Jo. Říká se, že to byli nějací jenom fašisté, to znamená, to nebyli Němci, to byli fašisté. Já upozorňuji, že to byli němečtí fašisté, kteří nás tady okupovali. Jo. Čili naháněli naše okupanty, ale zároveň, a to je potřeba zdůraznit, možná na tohleto téma ještě několikrát budeme hovořit, že spravedlnost jak v průběhu tohoto odboje, tak po ukončení války nacházela spravedlnost i v našich řadách, to znamená v řadách občanů Československa, kteří kolaborovali s režimem. Jo, kteří kolaborovali s režimem, a to jak na straně mocenské, tak prostě obyčejní lidé, kteří pouze nezvládli tu situaci nebo byli morálně zcela mimo, abych to řekl zase kulantně, a udávali partizány, udávali odbojáře, udávali i klidně své sousedy. Jo, byli to i novináři, upozorňuji, byli to ano. I politici, byli to i ekonomové. Jo, a jestli si vzpomenete, tak nejenom, že v průběhu například různých povstání byli často těmito partizánskými oddíly poprávu byli potrestáni, ale samozřejmě po skončení druhé světové války zasedaly takzvané lidové soudy, které vynášely velmi tvrdé tresty nad českými kolaboranty, nad československými kolaboranty. A myslím, že tam bylo dokonce, myslím, 250 plus minus, jo? To znamená přes 200 hrdelních trestů, to znamená byly potrestáni odnětím života. Většinou to bylo oběšením, protože to je potupná smrt. Takže i kolaboranti, kteří kolaborovali s tehdejším režimem, s režimem, který tady nastolili vlastně německá okupační moc,
byly po právu, vlastně po skončení této okupace potrestání. Jo, to znamená, je potřeba říct, že národ trestá nikoliv jenom zahraniční okupanty nebo představitele zahraničního režimu, vnějšně sem dosazeného, ale že často trestá, a to je správné, že často musí potrestat i kolaboranty ze svých řad, z řad vlastních občanů. Jo, protože kolaborovat s režimem, který je totalitní, samozřejmě je špatné a je potřeba prostě takovým lidem jejich trest, který si zaslouží, dát. Jo, čili jenom bych chtěl podotknout, že vlastně ty partizánské oddíly často vykonávali rozsudky nad těmito kolaboranty a zrádci. No a pak po skončení války zasedaly lidové soudy, které opravdu velmi mnoho těchto kolaborantů a zrádců potrestali. Jak říkám, několik set jich bylo potrestáno i hrdelně. Já bych tomu tak ještě jenom, aby jsme si to uvědomili, že odboj není jenom jednostranný, to znamená, že režim nahání odbojáře, ale samozřejmě odbojáři se brání, a často i představitelé té režimu, té mocenské struktury, také jsou eliminováni. Já bych k tomu, co jste říkal, dodal, že zhruba těch 250 hrdelních rozsudků v Československu poválečném nad těmi kolaboranty, konfidenty a zrádci národa, tak nebylo nijak vysoké číslo, protože ve Francii se tyto lidové fémové soudy konaly také a tam docházelo k mnohem a mnohem více popravám, než bylo u nás. A dokonce u nás jsme byli tak tolerantní, že jsme nijak netrestali a nešikanovali mladé ženy, které kolaborovaly nebo které se tahaly s těmi okupanty, s těmi Němci, na rozdíl od Francouzů, kteří je potrestali tím, že je sice nezabíjeli, když nic jiného nedělali, než jenom, že se s nimi tahali, aby se měli dobře, ale oni je všechny pochytali a ostříhali je dohola. A nejenom to, nedělo se to jenom ve Francii, dělo se to i v Itálii, tohleto. A dělo se to i v Holandsku. A dalších zemích. Ale tady u nás, já nevím, já se zeptám vás, pane Přichystale, já nevím o tom, že by se tady nějakou tu děvečku, abych byl slušný, která se tahala s Němci, aby tady někdo ostříhal dohola. Já o tom nevím. No, já si vzpomínám, že jsem viděl nějaké fotografie z pražského povstání, kde povstalci už převzali některé čtvrtě a tam jsem viděl na těch fotografiích takové ženy. Samozřejmě nevím, jestli to byly Němky nebo naše, to z toho nepoznám, ale viděl jsem skutečně ostříhané, viděl, ano. Takže to bylo i u nás tady. Ale jenom bych pozval případné posluchače k návštěvu zámku v Panenských Břežanech, kde je velmi dobrá expozice Středočeského muzea právě na toto téma, o kterém jsem vykládal. To znamená, je tam na tom zámku, je tam věnována jedna pasáž nebo jedna část té expozice právě tomu, jak nakládala vlastně nový režim, který tady nastal po květnu 1945, po osvobození, tak jak nakládal právě s těmi kolaboranty a zráci. Je to tam dobře v rámci té expozice. Jo, ty dokumenty všechny tam jsou tam fotografie a tak dál. Vřele doporučuji, aby se navštívili i dnešní kolaboranti, jo, aby věděli, co je případně čeká. Tak to jenom tak. Tak a teď jsme u toho, protože všichni víme, co se tady v našem státě děje, jak se tady naše politické špičky, především z některých stran, a to od Pirátů, KDU, ČSL, ODS, TOP 09, ale i ČSSD, jak se chovají. A já se teda zeptám, pane Přichystale, jak se můžou lidé, a teďka navíc ještě, jak si na nás vymýšlejí naprosto nesmyslné omezení covidové, ale jak se můžou lidé bránit. Nepřišel čas na v prvé řadě takové národní obrození, to znamená uvědomění si vlastní historie, vlastní hrdosti, a nepřišel čas na to, aby se tady začal
nějak formovat čtvrtý odboj, a to nemám na mysli tím, že by se vzali flinty a šlo se střílet, ale že by se měl někdo připravovat, programově připravovat na to, co by se mohlo dít, nebo co by se mělo dít, kdyby se ten takto kolo dějin otočilo a tyto strany, které nás vedou do nicoty v podstatě, do záhuby, tak ty, kdyby byly eliminovány. Nepřišel ten čas, abychom se na tomhle, na tomto tématu začali zabývat s tímto tématem? No, tak já vám odpovím, a samozřejmě nejenom vám, ale zároveň zejména posluchačům, tím, že budu pokračovat v citování oficiálních dokumentů, které jsou z té druhé strany naší ideové. Jo? A vy prosím pozorně poslouchejte a nakonec zjistíte sami si, že jak vlastně sami si dokážete na tuto otázku, kterou tady pan Kapal položil, tak dokážete si odpovědět. Čili já s dovolením budu chviličku opět citovat dokumenty a vy prosím poslouchejte a zkuste si to dávat dokumenty, které charakterizují třetí odboj, to znamená odboj protikomunistický, tak zkuste přemýšlet, jestli náhodou, když jenom zaměníte některé slovíčko, zda nebude definovat situaci, která už dneska nastala. Takže já s dovolením budu pokračovat, jo? Pokračovat v tom, co... A já vám řeknu i přímo, odkud ty dokumenty jsou. Tímto faktem, to znamená, já jsem skončil, že jsem vykládal, že tehdejší odbojáři, to znamená ti vnitřní, nebyli součástí organizovaného odboje zaštítěného zahraniční autoritou ve té třetí, v tom třetím odboji. Tímto faktem jim není přiznáváno postavení vojáků, ale jsou označováni za teroristy. Hmm. Jo, to znamená, že předchozí režim, který je často nesprávně nazýván jako komunistický, označoval ty lidi, kteří se postavili tomuto režimu za teroristy. Postavili se na odpor státnímu teroru, často instinktivně, s vědomím reálné hrozící tvrdé odplaty režimu. Pokud vedli svůj boj zodpovědně a bez zbytečného zneužívání násilí, patří jim uznání. Za příslušníky třetího odboje jsou považováni lidé, kteří se nesmířili s rolí pasivní oběti anebo pouhého přihlížejícího komunistickým nezákonnostem. Zakládali odbojové skupiny, rozšiřovali protikomunistické letáky, podporovali perzekuované osoby nebo jejich rodiny, převáděli lidi za hranice, stávali se kurýry západních zpravodajských služeb, hromadili zbraně a získávali další osoby v očekávání brzké války nebo protikomunistického povstání. Tyto formy odboje jsou typické zejména pro počátek 50. let. S postupem času se však vzhledem ke společenské i geopolitické situaci proměňovaly. V období normalizace, což je v podstatě 70. leta, tak měl odpor proti režimu především formu zakládání protestních hnutí a organizací, organizování petic, dovážení zakázané literatury či vydávání a rozšiřování samizdatu. Tyto informace, které jsem vám teď ocitoval, pochází ze vzdělávacího portálu s názvem My jsme to nevzdali. Portál vytvořilo sdružení Postbellum, což je takzvaná nezisková organizace, která od roku 2001 vyhledává a nahrává vzpomínky pamětníků klíčových momentů 20. století. Založila i skupina prorežimních novinářů a historiků. Strategickými partnery jsou Ústav pro studium totalitních režimů a Český rozhlas. Takže prosím, teď jsem ocitoval tyto dokumenty a teď dokonce budu citovat jeden krátký článeček, který vyšel na Ústavu pro studium totalitních režimů. A je to reakce jednoho dnešního mladého člověka, když mu položili otázku, to znamená, je to vlastně citace z jeho odpovědi, když mu položili otázku, co si představí pod pojmem protikomunistický odboj, to znamená třetí protikomunistický odboj. Prosím opět poslouchejte a já jsem si dovolil už v této chvíli zaměnit ta slovíčka, o kterých jsem se tady zmiňoval, to znamená, že slovo komunistický jsem zaměnil za liberálně demokratický. Aha. To znamená, to je režim, který vlastně dnes tady u nás panuje.
Samozřejmě můžeme diskutovat, jestli je liberálně, liberálně demokratický. On sám se charakterizuje jako liberálně demokratický, tak ho takto budeme citovat. Čili to je pouze jedna jediná věc, kterou jsem tam prosím změnil. Jo? Čili čtu, co na stránkách USTR, Ústavu pro studium totalitních režimů, píše jeden mladý člověk. Co podle něho je třetí nebo čtvrtý, v našem případě odboj. Takže cituji. Vybavuje se mi ta šílená doba zprvu nadšeného budování nového liberálně demokratického, zpočátku ještě maskovaného jako demokratický bez přívlastků režimu a v kontrastu k tomu brutalita, násilí, nesměřitelnost nových vládců, šílená snaha zničit vše staré, co mělo hodnotu, touha rozvrátit, rozrušit, popřít. Strach, udávání a lhaní v politice, na ulici i doma. Začínají se ale objevovat ti, kteří mají tu odvahu odpovědět na boj vedený ve jménu progresivismu, kteří se s novým totalitním režimem nesmířili a nepodlehli mu. Šli odvážně do boje, mnohdy předem ztraceného. Bojovali za lidskou důstojnost ve víře, že pravda, právo a úcta k člověku jednou zvítězí. Tak to jeden mladý člověk napsal o bývalém režimu. Já jsem si dovolil pouze to zaměnit za stávající to slovíčko a je na každém posluchači, aby, který to poslechl si, případně si to může i na stránkách Ústavu pro studium totalitního režimu přečíst, uznat, do jaké míry to je nebo není opět aktuální. Jo, dokud to je nebo není aktuální. Na to nechám na každým z vás, posluchačů, abyste si řekli, to přece u nás nepanuje, u nás žádné strach, udávání, lhaní v politice, na ulici i doma není, všechno je u nás v nejlepším pořádku, nikdo se tady neobjevuje, kdo by měl odvahu, který by vedl boj proti tomu, co se tady děje, špatného, jo, kdo tady bude bojovat za lidskou důstojnost, ve víře, že pravda, práva, úcta k člověku zvítězí. No, uvidíme. Tak. Já bych řekl, jestli můžu chvilku, určitě, tak samozřejmě. Já bych řekl, že podívejme se na spoustu organizací, které vznikly za státní peníze tohoto liberálně demokratického zřízení a které se v podstatě řídí dokonce podle předpisů vytvářených českou komisařkou, eurokomisařkou paní Jourovou. Tady se rozmohlo udávání lidí ve velkém na Facebooku a na internetu, protože jsou tam spousta lidí blokovaných jenom za to, když napíšou slovo Černoch v nějakém příspěvku. Jsou tam blokovaní lidé na těch internetových diskuzích i za to, že ale jsou udáváni. Oni jsou udáváni těm provozovatelům těch diskuzí a následně jsou blokováni, to znamená, jsou diskriminováni za názor jenom proto, že mají poněkud jiný anebo zcela odlišný názor na to, které politické téma v současném dění. A to je znak totality, to je znak nejhoršího, řekl bych, lidského selhání morálního, když lidé udávají druhé lidi jenom za názory. A pak tu máme ministra vnitra Hamáčka, který prosadil zamontovat velmi gumový zákon o předsudečné nenávisti a vida už tady máme i první odsouzené za předsudečnou nenávist. Takže jaký je rozdíl, pane Přichystale, mezi zrůdnou totalitní společností pod vládou KSČ a jaký je rozdíl v liberálně demokratické společnosti pod současnou vládou? Čím dál menší. Dokonce řada lidí říká, že dnes je to horší, než to bylo předtím. Jo, to není třeba názor můj, jenom můj. Je to názor lidí, kteří zažili minulý režim, kteří zažili dnešní režim a řada lidí prostě je názoru, že
Dnes je to horší, než to bylo. Jo. Ale já zareaguju na dvě věci. Vy jste mi zase nahrál naprosto správně. Jste konstatoval, že udávání jako takové je znakem nejenom totality, totalitního režimu, protože demokratický režim, skutečně demokratický režim, musí snést odlišné názory. Ano, na tom ano. Je právě ta demokracie postavena. Myslím, že to byl pan Churchill, proti kterému můžeme mít spoustu námitek, ale řada jeho výroků byla opravdu velmi, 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 velmi inteligentní, který prohlásil, a budu parafrázovat volně, hluboce s vámi ve vašem názoru nesouhlasím, ale budu se do konce svého života bít za to, abyste tento názor mohl říct, abyste ho mohl projevit. To znamená, to je demokracie. Já s vámi sice nesouhlasím, ale jako demokrat uznávám vaše právo, váš z mého pohledu nesprávný názor hlásat, ale můžete ho, to je demokracie. Ve chvíli, kdy někdo řekne, já s vámi nesouhlasím a udělám první poslední proto, abych váš názor jakkoliv potlačil, jo, i za cenu vaší eliminace, ano, za cenu ano. vaší likvidace, tak to už není demokracie, to už je totalita. Tak to jenom jsem odbočil, chtěl jsem se vrátit k tomu udávání. Jo, k tomu udávání. Pokud udávání nebo blokace na takzvaných sociálních, já spíše říkám sociálních sítí, člověka sice zamrzí, jo, ale nějak existenčně neohrozí. Ale máme za sebou takzvané lockdowny, naprosto nesmyslné opatření, které stejně nakonec soud zrušil jako nezákonné, ale v rámci tohoto nezákonného opatření, soudem zrušeného, byly omezeny různé provozy. Hostinské provozy, to je ještě to nejmenší, jo, ale byly provozy služeb typu kadeřnice a tak dál, a tak dál, a tak dál. Ale samozřejmě řada lidí potřebovala některé služby, řada lidí tyto služby poskytovala. To znamená, ano, i v této situaci kadeřnice nějakým způsobem fungovaly. Jo. A nejhorší bylo, když opravdu byly udávání. Kdy byly udávání a naši úředníci chodili a rozdávali často likvidační pokuty. Právě třeba těm kadeřnicím. Sám znám několik případů, jo, kdy tady kadeřnice v mém městě takto na udání byly postiženy, přišly tam kontroly a byly to desetitisícové, třeba 20, 30, 40 tisíc pokuty. Jo, za to, že porušili usnesení nebo nařízení vlády, které stejně nakonec bylo uznáno soudy jako nezákonné. Jo, ale lidé udávali sousedku, udávali, tamhle se stříhá, tamhle se to, tamhle se to, tamhle se to. To je špatně. To je opravdu svědčí o tom, že na jedné straně mi tady, jak jsem na začátku chválil náš národ, jo, že tady žijí lidé, kteří opravdu jsou schopni, ochotní pomoci v rámci solidarity, tak tady žijí i lidé, kteří opravdu projevují ty nejhorší lidské vlastnosti a udávají prostě přátelé, známé nebo jenom prostě sousedy, kteří z jejich pohledu dělají věci, které jak říkám, stejně nakonec soud uzná, že prostě byly zákonné, protože ty opatření proti nim byly nezákonné. Tak to je prostě věc, kterou jsem musel reagovat, že sice je to smutné, že vás zablokují na Facebooku, ale nějak vás to existenčně neohrozí. Pokud ale vám dostanete pokutu nebo dvě, tři ve vaší živnosti, může vás to skutečně jako i zlikvidovat existenčně. Jo, takže to mě jako nesmírně mrzí, že prostě v tomhletom národě, ale jako správně demokratický stát by vůbec na takové práskání, udávání, práskačství vůbec neměl reagovat, jo, a prostě neměl by to podporovat, ale bohužel každý totalitní stát s velkou chutí právě tyto činnosti, jako je udávání, podporuje. A vzhledem k tomu, že se to tady v našem země poslední dobou, poslední měsíce, roky velmi rozmohlo, můžeme si udělat obrázek o tom, jak to tady u nás vypadá. Tak teďka by mě zajímalo váš názor na to, co dělat, jak se připravovat. Měli by se dávat dohromady skupiny lidí, kteří by se učili, jak zacházet s nějakými státními institucemi, nějaké školení by měly prohlédnout, samozřejmě i legální, protože oficiálně to nikdo neudělá. Tak jak vy byste viděl nástup toho čtvrtého odboje, jakým způsobem? Protože já nemůžu považovat odboj typu bratří Mašínů
za třetí odboj. To já s vámi souhlasím a v žádném případě já nepovažuji bratry Mašiny za hrdiny. Pokud by chtěli být hrdinové, tak si měli jít a měli odstranit generálního tajemníka, že jo? Měli to a ne nějakého poštovního úředníka nebo řadového policistu, navíc oba dva spoutané, že jo? To znamená, to já nepovažuji za nějaký hrdinský čin. Když chtěli vykonat hrdinský čin, měli zautočit na sídlo generálního tajemníka UVKSČ tehdy, nebo prostě někoho takového, nebo ministra. Jo, ministra Čepičku třeba a tak dál. To beru prosím jako příklad, jo, ale nepovažuji za hrdinství opravdu bezvýznamné úředníky, navíc v situaci, kdy oni se nemohli bránit. To není podle mě hrdinství. Ale jestli můžu ještě, už se nám čas nějakým způsobem blíží, já vím, že vždycky míváme nějakou přestávku. Ano, v 8 hodin přestávku, ano. Tak já totiž ještě bych rád pokračoval už nějaké definici, co to vlastně jako by ten čtvrtý odboj mohl být, aby vlastně i ti naši posluchači mohli tušit, co to vlastně ten čtvrtý odboj je. A opět si v tomto případě pomohu, proč objevovat, já jsem vždycky zastával názor, proč objevovat Ameriku, když Amerika už byla objevená. Čili říkám, proč definovat čtvrtý odboj, když nám to pomohli kolegové z Ústavu pro studium totalitních režimů. V podstatě čtvrtý odboj nedefinovali. Jo, nám stačilo pouze zaměnit slovíčko třetí za čtvrtý a slovíčko protikomunisticky, teda protikomunisticky za protiliberálně demokraticky a máme vlastně naprostou definici toho, jestli tady je nebo není čtvrtý odboj. Jo. Čili já tady mám opět aktualizované dokumenty z Ústavu pro studium totalitní režimu, je to několik málo odstavců jenom, jo, kde se vlastně definuje, co to ten čtvrtý odboj je. Pane Přichystane, já jestli mohu, protože máme za dvě minuty máme přestávku, ano. A není dobré i pro pochopení, abychom takové důležité informace asi rozdělili. Takže my bychom, já bych rád, kdybychom si to, co teďka máte připravené, tu definici čtvrtého odboje, kdybychom si to mohli nechat po přestávce. Já s tím naprosto souhlasím. Protože já to považuji za tak důležité, že by to nemělo být tou přestávkou rozděleno. Já s tím naprosto souhlasím. Takže mi do toho času, než bude, tak bych se vás zeptal na otázku, která s tím až přímo tak zase takhle souvisí, ale jenom okrajově. A to, jak podle vašeho názoru se projevuje ten liberální demokratismus u našich současných politických špiček? Velmi krátce, jenom tak jako v podstatě nastínit. To krátce nelze. Já, jestli na to můžu to vidět krátce, tak říkám, dívejte se každý den na to, co se tady děje. To je to, co v praxi vidíme denodenně. Jo, to, na to není potřeba, že nic vymýšlet. To prostě ať každý vnímavý člověk, který si zachoval to, čemu říkáme zdravý selský rozum, přičemž upozorňuji, že sledují s hrůzou, že lidi, kteří používají zdravý selský rozum je čím dál méně a méně. Ano. Že čím dál více spíše využívají to, co jim někdo nakuká, zejména mainstreamová média, jo, tisk, rozhlas, televize, zejména tady televize, tak každý, kdo si ten zdravý selský rozum do dnešních dobu uchoval a minimálně jednou denně 24 hodin ho používá, tak nepotřebuje žádnou nápovědu ode mne, od nějakého Přichystala, protože sám vidí, co se tady děje, co tady vlastně liberálně demokratičtí politici, ale to nejsou jenom političtí vrcholoví, jo, to je na všech úrovních, ale co tady vlastně dělají, jak s námi zacházejí občany, jo, to vidí každý. Na to netřeba žádnou nápovědu. To nebylo, že bych se vám jako nechtěl odpovědět, jo? Ale asi bych urážel vnímavé posluchače se zdravým selským rozumem, kdyby jim říkal něco, co oni vidí každý den. Já jsem čekal, že řeknete téměř všechno. Jo, na tu otázku, co dělají proti lidem. No. Téměř všechno. Tak, aspoň tak já to vidím. Pane Přichystale, zůstaňte připojen, máme přestávku, teďka je 20. hodina a ve čtvrt na devět, já si vás jenom stáhnu tady, ve čtvrt na devět si velice rád i posluchači poslechneme tu definici toho čtvrtého odboje, kterou máte připravenou, ano? Ano, souhlasím. Takže ve čtvrt na devět se budu těšit na slyšenou. Já také. Je po přestávce a já volám pana Aleše Přichystala, slyšíme se? Halo, halo?
Ano, já slyším. Dobrý večer, přeji všem ještě Tak jednou. já taky přeji ještě jednou dobrý večer a my si budeme hned povídat. A já jenom připomenu, vážení posluchači, že můžete psát dotazy na pana Aleše Přichystala o tématu na telefon 731 720 756 a po této části můžete i volat přímo do vysílání. A můžete se ptát i na knihy, které psal, a já jsem dvě knihy pana Přichystala tady četl, takže takhle, pane Přichystale, a teď tu definici. A já ještě si s dovolením, když jste mi zase nahrál, my dva krásně si nahráváme, tak když jste vzpomenul ty knihy, tak já bych s dovolením avizoval, v podstatě jste první, komu to sděluji tímto způsobem, tak avizoval bych, že zhruba za měsíc, dokonce za necelý měsíc spatří světlo světa další kniha, kterou jsem si dovolil aktuálně napsat a která víceméně navazuje na to, co si tady zrovna vykládáme. Ta kniha se jmenuje, moment, teď si musím vzpomenout, protože ta kniha se jmenuje Soumrak liberálů, pomlčka strategie porážky. A má podtitul Využití učení staročínského mistra Sun Tzu pro stávající vlastenecké politiky a vojáky. Jo. Tak ta kniha bude zhruba nám za měsíc, za necelý, možná, že už za 3 týdny k dispozici a vlastně využívá, jak sám název napovídá, nejznámější dílo tohoto klasika strategického myšlení, to znamená mistra Sun Tzu, umění války, pro vojáky, pro vojenskou část. Tuto část zpracoval velký slovenský vlastenec, plukovník v záloze Peter Švec, který nečekaně, náhle, podezřele, za podezřelých okolností zemřel v únoru letošního roku. A tu třetí část, to znamená první část vždycky té knihy nebo té kapitoly té knihy, to je vlastně umění války, kniha umění války mistra Sun Tzu. Druhý je využití této kapitoly plukovníkem Švecem a třetí část, ta je ode mě a vlastně využití pro vlastenecké politiky a vlastence. To znamená, ta kniha má vlastně pomoci všem vlasteneckým politikům, ale každému vlastenci, aby pochopil, co je nutné udělat pro to, aby nás tady ten liberálně demokratický režim doslova do písmene nesežral, nesemlel a neudělal z nás poslušné ovce, které budou stoprocentně dělat to, co on si přeje. No, takže tato kniha měla být za 3 týdny k dispozici. Tak jenom se omlouvám, že jsem takto, ale opravdu nějakým způsobem to navazuje na to, co teď si tady vykládáme. A já bych jenom dodal, že bych byl velice rád, kdybych tu knihu, až bude vydaná, tak kdybych se k ní nějakým způsobem dostal, a já bych ji opět přečetl jako reklamní čtení, to znamená jenom v tom daném čase, bez toho, aby byla v archivu. Určitě rád ji dám k dispozici. Tak a teď jdeme teda na tu definici. Jo, já bych opět použil definice a použil bych pojmosloví, které tady máme k dispozici od kolegů historiků z Ústavu pro studium totalitních režimů. Jo, čili zase nebudeme objevovat Ameriku, když už objevena byla. Takže já bych s dovolením použil tady některé jejich definice, které nám tady dali k dispozici. Především něco si řekne, co je to slovo odboj. Jo? Co je to slovo odboj? A že vlastně synonymy toho pojmu odboj jsou odpor, zdor, protest nebo rezistence. Rozdíl mezi pojmy odpor a odboj je dán pouze mírou aktivity, osobního nasazení a zejména pak podstoupeného osobního rizika každého jedince. Protože jak známo, odboj není záležitost, řekněme, reklamní, není to záležitost, která by se režimu moc líbila, proto je nutné, aby každý, kdo se k tomu odboji přihlásí, tak věděl, že nese sebou nemalou míru osobního rizika, že bude režimem patřičně potrestán. Protože je třeba si uvědomit, že každý režim, o kterém jsme si dneska vykládali,
první režie, první odboj, druhý odboj, třetí, čtvrtý, všichni přestupují vlastně zákony toho režimu, ve kterém moment, proti kterému vedou ten odboj. To znamená, naši odbojáři, kteří vedli odboj během první světové války proti rakousko-uherské monarchii a následně se stali nejvyššími představiteli naší země, skutečně podle tehdejších zákonů, podle tehdejšího režimu byli teroristé, byli to lidé, kteří byli podle tehdejších zákonů správně potrestáni třeba i těm trestem smrti, odsouzeni podle zákonu. Stejně tak v období protektorátu tady platili zákony, které tady nastolila okupační moc a každý vlastně partizán, každý vlastenec, který se postavil na odpor této okupační moci, vlastně přestupoval zákony a stával se teroristou. No, stejně tak v 50. letech vlastně každý, kdo v rámci toho protikomunistického třetího odboje ten odboj vedl, zase porušoval zákony. Jo, porušoval zákony a byl trestán dle platných zákonů. Jo, to znamená, je třeba logicky uvažovat, že i ti lidé, kteří dnes jsou trestáni za svoji činnost, a není to jenom kolega Ivan Kratochvíl, těchto lidí, kteří jsou za svoje názory, za svoje postoje, trestání jich čím dál více. Jo, nedávno byl odsouzen pan Walter Kraft jenom proto, že si dovolil říct věty a názory, se kterými spousta lidí dalších souhlasí. Jsou to názory, které jsou normální, protože používá, pan Walter Kraft použil to, co jsem tady říkal, zdravý selský rozum, byl za to potrestán, byl za to potrestán, myslím, že dva roky za to dostal. Jo, čili každý, kdo se postaví danému režimu, tak je dle platných zákonů prohlášen buď to za teroristu nebo za prostě protirežimní, že páchá vlastně přestupek nebo páchá trestný čin. Jo, takže je logické, že i v rámci stávajícího režimu bude čím dál více našich občanů trestáno režimem za různé činy a bude obviňováno z terorismu a z dalších podobných činů. Já bych do toho skočil, pane Přichystale, omlouvám se. Česká vláda ratifikovala, už československá, ale česká vláda také ratifikovala listinu základních práv a svobod člověka. A tam se v některém z tom, teďka nevím přesně článek, číslo toho článku. Je to článek 23, ústavní právo na odpor. Ano. Za předpokladu, že vlastně režim už je nedemokratický a vůči svým občanům nedemokraticky postupuje. Ano, je to uzákoněno, ano. Takže ne, že my, kdo, teda lidé, kteří se postaví proti nezákonnému nebo zločinnému režimu, takže teď přestupujeme zákon, přestupuje zákon stát, protože se nechová tak, jak deklaroval, to znamená demokraticky. Takže to je zase jenom porušení této listiny základních práv a svobod. Ano, já s tím naprosto souhlasím. Já s dovolením budu pokračovat, pokračovat citování dokumentu USTR, Ústavu studium totalitního režimu, který říká, zase jenom se záměnou, nebo řekněme aktualizací, já tomu říkám aktualizace. Odboj proti liberálně demokratickému režimu nese v českém kontextu označený čtvrtý, přičemž je zřejmé, že se od protirakouského, protinacistického válečného odboje či protikomunistického odboje podstatně liší. Slovní spojení čtvrtý odboj by mělo být používáno v souvislosti s těmi aktivitami, které otevřeně vyjadřují nesouhlas s realizovanou politikou liberálně demokratického režimu. Chápeme je jako úmyslnou a aktivní činnost směřující k poškození, narušení či svržení liberálně demokratického režimu, vystoupení na obranu perzekuovaných osob, obranu před represáliemi ze strany režimu či snahu vybojovat na režimu dodržování a rozšiřování skutečných základních práv a svobod původního obyvatelstva České republiky. Důvody a motivace, proč se jednotlivci zapojují do čtvrtého odboje, jsou přirozeně různé a liší se případ od případu. Mnoho lidí nedokáže žít v nově nastoleném nedemokratickém režimu z principiálních důvodů, jiných se perzekuce ze strany režimní moci existenciálně dotýká. Jsou zařazeni do nepřátelských kategorií,
zbavování majetku, vyhazování z práce, stávají se oběťmi vykonstruovaných politických procesů či policejního násilí. Ke čtvrtému odboji by se měly přiřazovat spontánní protestní akce jednotlivců nebo skupin obyvatel, například zakládání protestních hnutí a organizací, organizování petic a demonstrací, podpora perzekuovaným osobám nebo jejich rodinám, vydávání a rozšiřování názorů a myšlenek, které odporují oficiální ideologii na sociálních sítích, internetu či v tištěné podobě. A to na prosazovanou politiku liberálně demokratického režimu, přičemž tyto projevy odporu nejsou koordinovány zevnitř ani zvenku. Je však nutné připomenout, že některé tyto protirežimní akce jsou nejen vyprovokované, ale i řízené například bezpečnostními orgány státu a mají za cíl dokázat ohrožení liberálně demokratického režimu. Takže tímto bych končil citáty z dokumentů, z aktualizovaných dokumentů Ústavu pro studium totalitních režimů a každý posluchač si může udělat z toho obrázek, zda tady čtvrtý odboj je nebo není a zda a kdo konkrétně již se ve čtvrtém odboji nachází. Jo, čili zde můžeme najít odpověď na tu otázku, který jste vy, pane Kapal, položil někdy na začátku, zda tady ten čtvrtý odboj tady je nebo není. Kolegové z USTR nám dali jasný návod a z tohoto, jsem toho neskromného názoru, že tady je již celá řada odbojářů a že ty naše řady se budou jenom rozšiřovat. Vy jste tady zmínil ještě jednu zásadní myšlenku a to, že mnoho těch akcí je v podstatě vyprovokováno různými infiltrovanými nasazenými osobnostmi. Pardon, to jsem neřekl já, to řekli kolegové z USTR. Takhle, kolegové z USTR, ano, přesně tak. Já se k tomu připojuju, protože zase z mé vlastní zkušenosti, my když jsme zakládali občanské fórum v Brandýse nad Labem v Staré Boleslavi, tak jsme měli za to, že tam šli opravdu lidi vlastenecky zaměření. A později jsme díky Cibulkovým seznamům zjistili, že se nám tak do 30, čili 31 členného zastupitelstva infiltrovali 3 konfidenti STB. To je 10%. Takže to číslo je opravdu, opravdu hrozné. 10% lidí mezi vlastenci bylo infiltrovaných členů STB. Mluvím o 90. roce. A podobně, a to je moje otázka pro vás, pane Přichystale, podobně je to i v současné době. Mně někteří lidé, kteří se veřejně nechávají slyšet, a teď nebudu jmenovat, tak mně připadají, že jsou v podstatě nasazení a řeknu proč. Pokud by to udělal někdo opravdu z ulice, ty činy, tak by byl zavřený a dostal by trest vis Walter Kraft. A tyto lidé jsou opakovaně zatýkáni, spektakulárně odvážení, aby za týden tam byli znova bez jakéhokoliv trestu. Já se vás, pane Přichystale, zeptám z vaší zkušeností a znalostí. Je tohle to normální, aby takovýto lidé byli beztrestní? No, sám jste si odpověděl, není. To, proč sami jsme si řekli podle definice USTR, že některé protirežimní akce tehdy i dnes jsou řízené bezpečnostními orgány státu. Jo, víme dobře, že řada politiků nebo řekněme řada lidí, kteří se veřejně hlásí k té vlastenecké scéně velmi, velmi řekněme hlasitě různými formami, dostávají k tomu značnou popularitu, dokonce i v mainstreamových médiích, tak jejich, řekněme, jejich motivy mohou být jiné, než se jeví. Ale zase prostě, jak říkám, je potřeba pracovat s lidmi a řada lidí neprohlédne, dokud s prominutím si nespadne na ten čumáček a nenabije se ho. Proto nemá cenu vůbec mluvit, o kom se konkrétně jedná. Ty lidé, ty naši lidé vlastenci budou muset sami
přijít na to, jako kdo to je, kdo to myslí upřímně a kdo naopak je nasazen, aby nějakým způsobem třeba infiltroval a následně diskreditoval tu vlasteneckou scénu. Tak. Takže zdržme se komentářů, kdo to asi může být. Já myslím, že dějiny ukáží, nakonec skutečně ukáží, kdo byl skutečným vlastencem a kdo byl pouze nasazeným agentem. Já jenom těmto lidem bych vzkázal, kteří jsou nasazení, že žádný režim netrvá věčně. Zkusme si opravdu podívat, jak dlouho trvaly různé režimy za posledních 100 let u nás. Jo? A pak ti lidé, kteří byli kolaboranty a zráci a působili ve prospěch stávajícího režimu, byli po právu potrestáni. Jo? Přišlo na většinu z nich se přišlo, ne samozřejmě na všechny, to nikdy se na to nepřijde, na všechny, ale na tu většinu a zejména na ty, co jsou hodně viditelní, jo, se přijde a budou po právu potrestáni. Tak to prostě chodí. Jo, pokud nebudou potrestáni na tomto světě, tak budou bezesporu potrestáni potom, až skončí na tomto světě a půjdou tam, kam si zaslouží. Jo, takže naprosto s vámi souhlasím, jako bezesporu tady takoví lidé jsou, ale znovu říkám, vlastenci musí sami časem prohlédnout, kdo to myslí s nimi vážně a kdo je tam pouze nasazen, aby tu scénu vlasteneckou diskreditoval. Ještě se vrátím k vašim knihám. Vy jste tam popisoval v knize o národních domobraně u nás i ve světě, tak jste tam popisoval v podstatě fungování domobran ve světě. Vysvětlete nám, proč v České republice je takový odpor proti domobranám a všem skupinám, které v podstatě mají legálně držené zbrojní průkazy, nedělají žádný ozbrojený odpor, ale připravují lidi na to, aby se uměli bránit. Proč je zrovna u nás takový odpor vůči těmto organizacím, když jinde, a ty státy si také říkají demokratické, podívejme se třeba na Spojené státy americké, kde mají národní gardu, což je domobrana v podstatě, něco podobného, protože to nejsou profesionálové, tak proč tady u nás je ta nenávist vůči těmto skupinám, že se do toho, dokonce na to přichýmají zákony? Správná otázka na nesprávném místě, ale můj osobní názor, zase bych použil tady citát, zrovna dneska jsem ho někde na sociálních sítích četl, už jsem ho několikrát, bohužel si nespomínám, jeden z amerických klasiků, teď nevím, jestli to byl politik, nebo byl to státník americký, nebo to byl spisovatel, řekl, že vy možná budete vědět, o jaký citát se jedná, že puška, která visí na stěně dělníka nebo farmáře, je zárukou demokracie. A ve chvíli, kdy tam viset nebude, jo, je to znak totality, kdy jim ten stát tu pušku tomu dělníkovi nebo tomu farmáři tu pušku zákonem vezme, je to znak totality. Jo, to říkám, Orwell to nebyl. Ne, já mám dojem, že to řekl John Steinbeck. Někdo prostě říkám, buď to spisovatel, jo, nebo americký státník, ale zrovna shodou okolností dneska jsem to četl a naprosto s tím souhlasím a víceméně to odpovídá na vaši otázku, proč zrovna u nás. Jo. To znamená, ve chvíli, kdyby tady byla demokracie tak, a demokratický stát, tak ten stát by si vážil lidí, kteří chtějí tomu státu pomoci. To, jo. Ale ve chvíli, kdy je zakazuje, kdy se jich bojí, ukazuje se, že asi s tím státem, s tím režimem něco není v pořádku. Jo? Protože kdyby ten režim opravdu měl zájem, aby tady byl, kdyby to byl režim demokratický a měl zájem, aby tady byli občané, kteří pomohou tento stát bránit proti vnějšímu nepříteli, tak by nechtěl odzbrojit lidi, kteří legálně ty zbraně mají a jsou připraveni a ochotní v jakékoliv situaci svým spoluobčanům pomoci. S výjimkou Spojených států, teďka mluvím o anglosaském prostoru, tak celá západní Evropa už dospěla do takové situace, že je odzbrojená. Dokonce jsou státy v Evropské unii a Velká Británie už teďka vypadla, kde je trestné vozit v autě šroubovák, který by byl, a to se stalo, byl popsán případ, kdy byl odsouzen takový člověk, kdy ho jenom měl, nepoužil ho, ale měl šroubovák, což lze považovat za útočnou zbraní.
No pane, přichystale, kam se to ta Evropa dostala? Já bych vám to řekl, ale nemůžu, protože nás poslouchají posluchači a řada z nich je slušných. Prosím, já jsem taky byl vychován Jaroslavem Foglarem a jeho modrým životem a slušnou mluvou, ale za posledních 20 let jsem bohužel a čím dál víc musím toto opustit. Takže nezlobte se, já vám nemohu říct opravdu, kam jsme se to dostali, ale většina ctěných posluchačů jistě usoudí na základě svého zdravého selského rozumu, kam jsme se dostali. A kam spěje celá Evropská unie? Asi taky tam, přesně. Zeptám se vás teda jinak, abyste mohl mluvit. Pardon, nejsou tam nějaké otázky? Nepřišly nějaké otázky, aby si pak vnímaví posluchači necítili ochuzení, že tady my dva si jenom vykládáme a nejsme ochotní schopni zodpovědět na jejich otázky. Kdyby přišly otázky, tak už bych se k ním vyjadřoval. Tak je to asi tím, že venku je pěkně a všichni sedí venku a nikdo nemá zájem nás poslouchat, což chápu. Takhle poslouchá nás dost lidí, ale asi v podstatě nemají otázky. I to se stává někdy. Takže nikdo, zatím tady žádná otázka není, já teda doufám, že mi to funguje, telefon. A nebo se to Razimu už podařilo dostat, protože já si vzpomínám, že za režimu minulého, když jsme poslouchali třeba stanice, jako je Svobodná Evropa nebo Hlas Ameriky, jo, tak byly rušeny, že jo, byly rušičky, které to rušily. Takže věřím, že i dneska stávající režim dokáže něco podobného, navíc má lepší technologie, takže věřím, že třeba váš telefon v této chvíli záhadně mlčí z důvodu technického. Je to docela možné, ale zatím se mi to nestalo a stává se mi občas, že jsou velice zajímavé pořady, kdy lidi nemají zkrátka otázky, protože všechno bylo řečeno. Takže my si budeme pokračovat v podpovídání dál. A znova říkám, kdyby někdo chtěl na telefon 731 720 756, a já teda udělám ještě jednu věc, že já ten telefon vypnu a znova ho zapnu, aby jsme zjistili, jestli funguje. A teď jsem udělal něco, co se... dovolením, zatímco budete provádět ty technologické operace náročné, jestli bych mohl tady ještě něco přečíst. Samozřejmě. Jsou to dva krátké postavečky, které mi včera poslal jeden kolega vlastenec, který věděl, že tady budu mluvit. A myslím si, že jsou to dvě takové krásné, krátké odstavce, tak jestli bych to mohl vám přečíst. Protože... Jasně, přečtěte, já to tady zatím... Takže jeden můj kolega tady dodal k tomu čtvrtému odboji a podobně. Píše: opravdu vím, že toho po nás všech naše společná vlastenecká věc žádá mnoho. Žádá velké osobní riziko a velké osobní oběti, ale pokud zmizí hrdinové vlasteneckého odboje z očí běžným lidem a vlastencům, spousta se jich zdá odporu, protože nebudou vidět, že nejsou sami, že mají naději. Je to tak trochu kostrbaté přirovnání a mírně přehnané, ale je to, jako by mistr Jan Hus na poslední chvíli tehdy své učení odvolal. Sám by si asi zachránil život, ale zničil by život celému národu. A ještě dodává, ještě jednu věc. Dějinami vždy hýbali rebelové a změna bez rebelie není možná. Stačí se podívat například na staroegyptskou říši, kde se zpočátku nějak nerebelovalo. A výsledkem bylo, že po 3000 letech nebyl nikde žádný vývoj, ani v technologii, ani v ničem jiném. Teď je opravdu nějaké držení se zpátky luxusem, který si nemůžeme dovolit, protože příslovičný plamen svobody skomírá a když nebudeme jednat teď, zhasne a bude konec možná na celá desetiletí. Tak, to bylo uplnění vaše technologické přestávky. Tak, zatím mi to funguje, takže dostal jsem první SMS-ku a napsala paní Zapletolová: zdravím, nevím jak komu, ale mě vypadává vysílání. A teďka k tomu, my tady máme na tom vysílacím programu samozřejmě i zařízení, kde nám to ukazuje, zdali od nás to vychází bez jakéhokoliv problému a veškeré útoky, které se taky dějí tady na vysílání, na vysílač, tak nám to tady ukazuje. Po celou dobu našeho vysílání to tady nevypadlo ani jednou a i dole, když se to kontrolně poslouchá, tak to jde naprosto bez problému. Takže někde možná to útočí, ty útoky jsou možná někde po trase.
To znamená, že my nemůžeme ovlivnit, jestli ten provider tam někde to nevypíná schválně, nebo nejsou tam nějaké takovéhle útoky na to. Takže já teďka mám první telefonát. Tak dobrý večer, slyšíme se? Slyšíme se velmi dobře, vážený pane Kapale, zdravím pana Přichystala, dobrý večer, Pepa ze severu. Zkouška telefonu. Jo, funguje dobře. Zkouška telefonu a velmi zajímavý povídání dneska úplně, jak kdybyste mi mluvili ze srdce a jenom se chci zeptat, no dřív si vlastně veme, že zašlo to morzeovkou, pak přišel telefon drátem a dneska jsme všechno bezdrátový, že jo, takže teď stačí, aby přišel tenhle ten blackout, jak jsme se o tom bavili, a veškerá města nebo takhle jako by ty vesnice a tohle, tak takový ty střediska, já nevím, byl kulturní domy nebo kina a tohle, tak to převážně už dneska vlastně nefunguje. Jo, všechno vlastně je v těch městečkách zničené, takže i když nastane nějaká takováhle kalamita, nebo ne kalamita, ale prostě takováhle situace, tak lidi se ani nebudou mít třeba kde schromáždit, jo, aby za účelem nějakého bezpečí a tak dále, nebo organizace, jo, protože vlastně nic takového už dneska pomalu nikde není, protože všechno se zničilo a jinak říkám, hezký pořád. Zrovna mě další otázka nenapadá, tak budu poslouchat zase u aparátu a mějte se moc hezky a držím nám všem palce, ať zvítězí pravda a láska k vlasti. Děkuju moc, mějte se hezky. Já také děkuji, jenom si dovolím odpovědět, protože k shodou okolností tak aspoň částečnou nápovědu pro vás mám. My to nazýváme zóna dlouhodobého přežití, a definovali jsme, jakým způsobem tu zónu dlouhodobého přežití třeba pro občany města nebo obce vybudovat nebo předpřipravit si, ne vybudovat, ona už existuje, ale jak si ji předpřipravit, tak jsme velmi jakoby podrobně popsali v knize Den poté v naší obci, čili já to tady nebudu rozebírat, ale podali jsme návod, jakým způsobem by ty obce si to dnes mohly předpřipravit. A když to nebudou obce, tak si to můžete i vy, třeba jako skupiny obyvatel, co se dáte dohromady, již dnes takové ty zóny dlouhodobého přežití předpřipravit. Čili když, a podrobnosti jsou právě popsány v té knize, takže vás na to jenom odkáží. Ano, jako vím, že to neexistuje, co jste správně řekl, ale vím, jakým způsobem je možné to obejít a předpřipravit si to jiným způsobem. A je to popsáno v té knize. Tu knihu taky nemám. A teď máme další telefonát. Tak, dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapal, dobrý večer, pane Přichystal. Jirka dobrý večer. Posloucháme, nestrácejte víru. Je to velice zajímavý a super. Mluvíte z duše, takže děkujem. Budu poslouchat. A otázku nemám, protože vidím, co se děje. A samozřejmě čekám na lepší časy taky. Takže hezký večer a naslyšenou. Naslyšenou a díky za zavolání. Naslyšenou, já bych znovu reagoval, jestli mohu. Ano. No, pane kolego, stačí, jako nestačí čekat na lepší časy, protože lepší časy sami od sebe nepřijdou. Jo? Lepší časy si budeme možná muset opět vybojovat, jo? Protože berte to, co se děje za poslední dny, týdny, měsíce, roky dozadu. Skutečně vemte si, začněte odvíjet se, jo, zpětně, jakoby ve zpětně, představte si, že poslední třeba 2-5 let, jo, nebo 2-5 měsíců a zpětně si to promítejte. A opravdu uvidíte, že každý týden, každý měsíc, každý rok už je to jenom horší a horší. Jo, a čekat, že se to naraz z ničeho nic zlepší, že kapři si vypustí rybník a řeknou, hele dobrý, my jsme opravdu to dělali špatně a tady to máte a udělejte si to lépe a radostněji, je představa naivní a nerealistická. Jo, to je stejné, jako kdyby všichni čekali za prvního odboje, jo, že Rakousko-Uhersko tady samorádo dobrovolně odejde do smeti na smetiště dějin a pak automaticky všecko se tady stane dobrý a Československo vznikne samo od sebe a bude tady dobře fungovat. Ne, prostě nejde to. Jo. Musíme to skutečně, ty dobré časy, ty lepší časy, musíme nějakým způsobem se na ně připravit a musíme si je vybojovat. Jo. Protože, jak říkám, kapři si rybník nevypustí. Tak a tady mám hezkou SMS-ku. Dobrý večer, pánové. Pěkný pořad.
Prosím o vaše komentáře o dění na Slovensku, zavírání hranic a perzekuce obyčejných lidí. Ale k tomu se, pane Přichystale, vrátíme. Teď vemu telefon nejdřív. Tak, dobrý večer. Teď už jste ve vysílání. Dobrý večer, pane Kapale. Srdečně zdraví, Pavel Zíčina. Teď před chvilkou jsem zaslech, jak jste mluvili o tom, tam volal Pepa ze severu samozřejmě, že něco o blackoutu a že bude po šamčulkách. Jistě si vzpomínáte, když ještě fungoval rozhlas po drátě. Tam nějaký blackout vůbec nehrozil, protože ty centrály, kde se vysílalo, tak měli svůj generátor. Sám jsem jednu montoval. Takže tohle to se jim podařilo taky rozflákat. Tak ta informovanost toho obyvatelstva samozřejmě se o tohle to snížila. Moc děkuju za krásný pořad. Budu dál poslouchat rádio a přeji hezký večer. Díky a nashledanou. Pane Přichystale, chtěl byste k tomu komentář? Já si obávám, že to je zase od toho tématu. Já si myslím, že bychom se na téma přípravy na mimořádné události velkého rozsahu měli speciálně připravit. Já vám dám k dispozici tu naši knihu předem a já bych tomu věnoval svůj zvláštní pořad. Dobře, já s tím naprosto souhlasím, ano. Ano. Tak teďka k tomu, k té SMS, tady se spakuju, abychom mohli okomentovat dění na Slovensku. Zavírání hranic a perzekuce obyčejných lidí. Tak jistě to všichni víme, protože jsme to sledovali, je to teda hrozné. Tak já nejdřív host, pan Přichystal, prosím. Já především považuji Slovensko za svůj bratrský národ a skutečně mám ke Slovensku velmi, velmi blízko a velmi se mi dotýká, co se tam děje. Jenom bych chtěl skromně upozornit, že rozdíl mezi Slovenskem a Českou republikou jsou zhruba 3 měsíce. Jo, to znamená, že oni jsou o 3 měsíce dále než my, ale víceméně my ty jejich kroky se zpožděním zhruba toho čtvrt roku následujeme. Všimněte zase, kdybyste sledovali zpětně to, co se děje za poslední rok, sledovali a paralelně porovnávali kroky České republiky a Slovenska, tak dojdete k tomuto zjištění, co vám říkám já. Já denodenně sleduji hlavné zprávy SK, což považuji za jeden z nejlepších zpravodajských serverů na Slovensku. To znamená, sleduji to třeba 2-3x denně. Všechny zajímavé zprávy si rozkliknu a přečtu. To znamená, že mám velmi přesnou představu o tom, co se na tom Slovensku děje a jsem naprosto, naprosto zděšen, co se tam děje. Ale na straně druhé, bohužel očekávám, že to, co se děje dnes na Slovensku, při stávajícím vývoji čeká Českou republiku za zhruba 3 měsíce. Já se obávám, že z nějakých důvodů bratři Slováci byli vybráni jako pokusní králici a jsou na ní zkoušení jako první slovanská země různé experimenty, které následně jsou aplikovány v dalších zemích. Jo, čili berme to tak, že Slováky sice litujeme na straně druhé, litujeme i sebe, protože co se děje na Slovensku je otázka času, kdy začnou zavádět u nás. Ale také sledují komentáře na těch slovenských, jak jsem říkal, hlavné zprávy SK pod těmi články, a jasně a zřetelně vidím zrůstající odpor, zatím tedy na internetu, ale jak znám slovenský národ, tak ta duše toho Jána Janošíka tam někde třímá. A až se ti Janošíci probudí, tak se lidé ve vládních budovách a na tom hradě slovenském v Bratislavě budou velmi divit, co bratia Slováci dokáží. Jo, takže sledujme tu situaci, protože tak jak vlastně v postupu té totality je Slovensko před námi, tak na straně druhé i v tom odporu proti té totalitě zaznamenáváme, že tam je čím dál větší odpor. Jo, čili sledujme ten vývoj už jenom z důvodu toho, aby jsme viděli, co se bude možná dít u nás. Já bych tomu dodal jenom jednu věc. Ono to je všechno předem naplánované. Celé to covidové šílenství. Podívejme se, jaký je to nesmysl. Třeba u nás z 10,5milionového národa nebo státu máme nějakých 90% nakažených, tedy infikovaných lidí tím novým typem. Nepřesnými testy upozorňují, takže polovina z toho nemusí být pravda. Ale přesně tak. Takže je to zlomeček promile a přesto se dělají taková opatření. Na Slovensku je to totéž. A přesto dávají štěrk na hranice, ale to není jenom s Českou republikou, to je s Polskem, to je s Ukrajinou, to je s Maďarskem.
Zkrátka, je to plán, jak zničit v podstatě mobilitu lidí, jak zničit národní státy, jak zničit celou Evropu. A jediná cesta z toho je vypadnout z Evropské unie, protože já osobně nevěřím, že Evropská unie se rozpadne sama od sebe. Tam totiž mají pod palcem národní, bohužel, vlády. A ty držej ozbrojené síly. A kdo má policii a vojsko, vládne. Podívejme se na to, co se dělo na Slovensku. Tam na ně poslali policajty, ty speciální těžkohoděnce, dokonce tam bylo napadení navzájemně s nějakým poslancem. A to je všechno připravené a ten COVID, i když v podstatě, teď jsem četl, že to je tato nová mutace, že to je sená rýma, tak že to je všechno jenom úmyslné přehánění k tomu, aby zničili lidi, národní státy a abychom se stali regionem, to znamená, aby nám tady poroučila čtvrtá říše. Nic jiného v tom nevidím. Tak a teď je mu další telefon. Tak slyšíme se, dobrý večer. Dobrý večer, ještě jednou Jirka z Varu. Pane Přichystal, já ještě věřím ve výhru SPD ve volbách a všechno do toho eteru taky říkat nemusím. Jinak jsem nezávislej, mám vlastní elektřinu, vlastní vodu, vlastní zahradu se zeleninou a ovocem a tak dále. Takže ještě jednou hezký večer a naslyšenou. Naslyšenou. Zaprvé, jestli mohu tady pana kolegu ocenit, co vlastně řekl, že všechno má k dispozici, jenom prostě máte moji velkou úctu. Ale na straně druhé, to, co jste řekl jako v té první větě, já se obávám, že prostě to tak nebude, jak říkáte. Nikoliv, že nebude SPD, ale že nebudou volby. Jo, můj názor je to, co říkal před chvílí pan Kapal, že volby z důvodu uměle vytvořené 4., 5., 356. vlny, 850. mutace prostě na podzem nebudou. Už dneska si všímejte, jak veškeré kroky vlády směřují k tomu, aby tady na podzim nejlépe v polovině září byla vyhlášena právě ona zmiňovaná 350. vlna, jo, 65. mutace a na základě ochrany, hygienické ochrany obyvatel, protože samozřejmě dovedete si představit, kdyby byly volby, jenom otevřete volební místnost a hned za dveřmi na vás skočí nějaký koronavirus a samozřejmě vás zlikviduje. Takže je jasné, že vláda se nás bude snažit všechny chránit a nejlépe tak, že ty volby odročí, nejdříve na půl roku, pak na rok a pak až skočí koronavirus, čili na věky věku, amen. Jo, čili berte to tak, že volby pravděpodobně nebudou. Já už jsem uzavřel s několika přáteli několik sázek, doufám tedy, že nebudou, protože jinak toho rumu, co bych musel nakoupit, by bylo docela hodně a vzhledem k tomu, že se jedná o rum karibský, protože jiný nepijeme, tak by to bylo velmi finančně náročné. Ale já věřím, že opravdu nebudou. Navíc vemte si, že vláda si tady nedávno schválila i nějaký pandemický zákon, že jo, který umožňuje legislativně čistě tyto volby z hygienických důvodů pandemických, epidemických a jakýkoliv prostě zdravotních to odložit. No, čili pokud někdo spoléhá na to, že tady budou na podzim nějaké volby a v těch volbách například SPD dostane 25% hlasů a další vlastenecké skupiny dalších 26% a díky tomu tady bude nastolena vlastenecká vláda, tak jak je třeba v Maďarsku nebo v Polsku, obávám se, že jsou to naděje plané. Jo, a že řada lidí bude zklamána a někdy šokována z toho, že příliš sází na to, že volby budou a oni pak zjistí, že nebudou, protože samozřejmě vláda se bude snažit chránit nás před tímto. Ostatně vy jste tady zmiňoval pana ministra vnitra Hamáčka a jeho sociální demokracii jako za představy, kdy téměř žádné předpovědi, ani ty nejvíce optimistické a nejvíce zkreslené nedávají této straně a tím pádem ani panu Hamáčkovi šanci, že by se odstil příští vládě, tak mi řekněte, jaký by měl důvod ty volby nechat zrealizovat, zejména když má veškeré důvody pro to, aby je nezrealizoval, legislativně možné. Jo, čili byl by hloupý, kdyby k těm volbám vůbec jakoby připustil, když je připustit nemusí. Takže jestli se někdo se mnou ještě chce vsadit,
No, dobře, jako možná jo, takže zkuste se se mnou sadit, prostě říkám, že volby asi fakt nebudou. Jo, přál bych si, aby byly volby svobodné, demokratické, transparentní, aby skutečně odrážely výsledky to, co si voliči přejí. Obávám se ale, že to je někde na úrovni vědecko-fantastického románu. Takže i kdyby ty volby byly, tak myslet si, že budou transparentní, demokratické a budou odrážet názory voličů, obávám se, že to ne. Stejně ostatně, jako viděli jsme to naposledy na vlastně konci minulého začátku tohoto roku ve Spojených státech. Proč si myslíte, že když tam to prošlo, že to v nějakém bezvýznamné České republice neprojde? No, ale zase to je podle mě téma na další rozhovor, na další pořad. Já teda tomu mám, já se teda nikdy v životě nevsázím, nikdy jsem se v životě nevsadil, ani bohalíř. Je to moje zásada od dětství. Krásná zásada. No, já jsem nikdy v životě nevsadil žádnou sasku, sportku, los jsem si nikdy nekoupil, ani jak se tomu říká, na tancovačkách, tombolu, zkrátka. Já jsem se zařekl, že nebudu nikomu vydělávat peníze a když jsem byl tehdy jako student gymnázia na exkurzní cestě v, tehdy se to jmenovalo ZPA Čakovice, kde to mě bylo 16, 17, tak tam byly první počítače, které byly velké jak místnost a takový nám tam řekl, aby jsme řekli nějaký úkol, tak jsme řekli počet pravděpodobnosti vyhrát první cenu a on nám spočítal strašlivý číslo a říkal nám ten člověk, já se pamatuju do dneska, tomu je 72 pryč. A takhle to je se všema loteriema. Vždycky vydělávají ty, kteří ty loterie a sázkové kanceláře otevírají a provozují. A vy, který jim toho ty peníze cpete, tak jim jenom vyděláte na pohodlný život. Tehdy jsem si, pane Přichystal, a řekl, v životě se nevsadím. Taky jsem nevsadil ani za jeden jediný halíř. Ale takže se se mnou nevsadíte, jestli volby budou Nevsázím se. A myslíte si, že budou nebo nebudou? Já se domnívám, že přeze všechno, když se podařilo domluvit se Senátem způsob těch voleb, tak pokud se podaří, protože Hamáček už o tom mluvil před časem, když byla karanténa, o tom mluvil, že v případě velké epidemie by se mohly odložit i volby o půl roku, což jim umožňuje pandemický zákon a potom o půl a tak dále. Ale já jsem pořád ještě optimista a věřím, že, a teďka to řeknu úplně natvrdo, že i Babiš bude mít zájem na tom, aby ty volby proběhly. Nebude mít velký zájem na volbách, aby proběhly, budou mít Piráti, protože mají vysoké preference. A právě tak, jak jim teďka klesají ty preference a s následným časem by jim klesaly, tak oni by moc dobře věděli, že kdyby byli odsunuty o půl roku, o rok, takže by ty preference mohly spadnout velice nízko. Je to přesně ten případ, na který doplatili, si se pamatujete, Paroubek. On vyvolal předčasné volby, kdy měl 37% preferencí, jasný vítěz voleb. Díky dvěma poslancům, tehdy, kteří podali ústavní stížnost, že mají právo na celý volební mandát, se volby nekonaly, byla tam prozatímní úřednická vláda, konali se až za rok a tehdy za rok už ty preference spadly sociální demokracii natolik, že vznikl ten volební pad. A pak tam byli další dva zráci ze sociální demokracie a k moci se dostal Topolánek. A tohle to oni moc dobře vědí. Z tohohle důvodu já se domnívám, že přece jenom ty volby budou, ale nedomnívám se, že nebudou cinklé. Ty budou cinklé jako každé volby, které jsme tady měli. Což je téma na další rozhovor. Takže uvidíme, jak to dopadne. Pane Přichystale, máme 9:00, je to příjemné povídání. Ještě tady máme jednu SMS-ku, teďka došla, jak ji přečtu, to je dotaz na vás. Ano. Dobrý večer. Otupěli jsme, měli bychom používat dotazníky na konkrétní téma jako v Maďarsku a stát se odpovědnými za názor. Zdraví Ema. Co na to říkáte?
Na tento názor paní posluchačky Jemi. No možná jsem otupil i já, protože jsem zcela nepochopil, co ti myslí, ale samozřejmě já osobně beru Maďarsko, osobně beru pana Orbána jako velký vzor pro vlastence, nejenom v Evropě, čili a pokud bych se mohl někde opět narodit, tak bych si přál narodit jako Maďar v současné Maďarsku, protože tam opravdu vlastenectví není nadávka jak u nás a není to trestný čin jak u nás být vlastencem, ale naopak. Mimochodem, pokud by někdo se zajímal o osobnost pana Orbána a vůbec o to, jakým způsobem se k té moci dostal a co tam dneska dělá a podobně, tak jsem právě nedávno dočetl skvělou knížku, kterou napsal Adam B. Bartoš právě o panu Orbánovi a je to taková útlá, ale velice hutná knížka, kterou všem doporučuji na knihkupectví pana ABB Bartoše. Samozřejmě tu knížku najdete. Vřele vám ji doporučuji, kdo chce pochopit, jakým způsobem můžete i v Evropě provozovat vlasteneckou politiku a být u moci dokonce ústavní většinou. Dobře. Takže, vážení přátelé, pane Přichystale, dnešní povídání je u konce. Já vám přeju, ať se vám vaše práce spisovatelská daří. Děkuji. Přeju vám, ať hlavně, ať máte pevné zdraví a silné nervy. Zase si někdy zavoláme a hlavně ani tu knížku Den poté, ani tu další, kterou teprve dokončujete, tak nemám. Tak ona je dokončená už v této chvíli v sazbě. Ale tak ještě. Měla už je hotová kompletně. Byl bych rád, kdybych se k ním nějakým způsobem dostal, protože já je rád přečtu. Děkuju. Tak to bylo asi všechno. Já vám děkuju za váš čas a přeju vám všechno dobré. Hezký večer, posluchačům i vám, pane Kapale. Dobrou noc. Dobrou noc. Tak vážení přátelé, to bylo dnešní povídání s panem Alešem Přichystalem a já se s vámi loučím a jenom upozorňuji, že zítra od 17 hodin je tady další díl čtení na pokračování ze skvělé knihy Jiřího Šifrina Book Synergie a od 19 hodin si budu povídat s předsedou bezpečnostního výboru poslanecké sněmovny Radkem Kotenem a samozřejmě se dotkneme i toho extempore, které tam dneska bylo ve sněmovně. Takže to ale až zítra. Dnes je to ode mě všechno, přeju vám taky dobrou noc.